Ladíme Impuls po 14. hodině opět česká hudba, dáme si prodavače. Zlatá česká klasika od Michala Tučného a za zvuk... Ty jsou jak gumoví, ty řidiči! To je strašný. Ať si odsouváš na chvíličku. Teď to máme hned po zprávách, bude to Daniel Landa. Ty si nedáš pokoj! Aby si s těma prachama Premiér Sobotka okomentoval některé výroky a chování prezidenta Zemana. Couvněte mu ještě kus dozadu, on se sem nevejde s tím sypačem. Couvněte mu kus dozadu. No. A www.hokej.cz. Na hokej vás svou Česká pojišťovna, Radika, Budete určitě. partneři Tip Sport Extraligy. Posloucháte Rádio Impuls. Je 14 hodin. Rádio Impuls zprávy. Podle Sobotky Zeman